Vítejte u mého nového videa. Dneska se podíváme na Anubisovu mateřskou loď. Takže se koukejte pohodlně usadit, dejte like a odběr a zkontrolujte si, zda máte zvoneček, aby vám neutekly další má videa. Vemte si něco k pití nebo k jídlu a jdeme se na to podívat. Anubisova mateřská loď byla nová třída goaltských plavidel v provozu kolem roku 2003. Navržená tak, aby sloužila jako vlajková loď vzestoupené entity Anubise. Je známo, že existovaly dvě takové lodě, přičemž druhá sloužila jako náhrada po zničení první. Tato loď překonala velikostí i výkonem jakékoliv jiné goaltské plavidlo, které bylo dříve zkonstruováno s pomocí kombinace goaltské a antické technologie. A tato loď daleko předčila plavidla třídy Hatak, využívaná ostatními vládci goaltské soustavy. A částečně pomáhala Anubisovým snahám dobít galaxii. Základní design mateřské lodi byl ve tvaru masivního disku, který je obklopený četnými hroty, vyčnívajícími z okrajů plavidla. Na rozdíl od Hataku, tato mateřská loď neměla centrální pyramidovou strukturu, ale spíše velikou kupoli. Po otevření se několik velkých panelů, které tvořily kupoli, stáhlo a odhalilo Anubisovu jedinečnou a silnou plazmovou superzbraň. Když byla tato zbraň aktivována a dostatečně napájena, byla schopna relativně snadno zdecimovat celou flotilu lodí třídy Hatak. Kopule také obsahovala únikovou loď, umožňující velícímu Goaldovi uniknout. Loď obsahovala četné těžké plazmové věže, které z této lodi udělaly skutečně impozantní plavidlo, i bez centrální superzbraně. Každá věž se skládala ze dvou velkých děl, která střílela salvy připomínající štábní děla. I když představovaly velkou hrozbu pro nepřátelské hlavní lodě, menší stíhačky, jako je stíhačka Tauri F-302, se v některých případech dokázaly těmto zbraním vyhnout manévrováním. Mateřská loď však také nesla přes 50 kluzáků, schopných se s takovými nepříjemnostmi vypořádat. Plavidlo také vlastnilo silnou superzbraň. Tato zbraň, vestavěná do kupule mateřské lodi, mohla být úspěšně poháněna pouze očima Goaldů. Jakmile byly všechny oči propojeny s lodí, zbraň se vysunula z nástavby lodi a vypálila výboje energie podobné blesku. Tyto výboje se dokázaly rozšířit vesmírem, zasáhnout četné lodě najednou a poměrně snadno je zničit. Ukázalo se, že výboje jsou schopny zničit až 3 Hataky jednou salvou. Anubisova mateřská loď se pyšnila silným energetickým štítem, schopným ochránit plavidlo i před intenzivním bombardováním celé goaltské flotily. Palba ze zbraní, která zasáhla štít, měla za následek oranžové energetické pole, rozpínající se napříč plavidlem, které chránilo trup před poškozením. V atmosféře planety se však síla štítu snížila na pouhých 40%. Právě tato slabost nakonec vedla ke zničení první lodi, brokou flotily goaltských lodí na oběžné dráze Langary. Jediné zbraně, které byly v té době dostatečně silné, aby za normálních okolností porazily tyto štíty, jsou zbraně antických dronů. Výkonný reaktorový systém byl umístěn ve středu lodi a poskytoval energii takovým systémům, jako jsou standardní zbraně, štíty a hyperpohon. Použitím goaltských očí však mohla být celková síla lodi zvýšena 10x, což umožnilo použití superzbraně. Po zničení očí byly učiněny pokusy použít na kadry jako zdroj energie, která by nahradila oči. Přes počáteční úspěšné experimenty došlo k přetížení, které poškodilo plavidlo. Jako většina goaltských hvězdných lodí, Anubisova mateřská loď obsahovala hyperpohon, umožňující cestování rychleji než světlo v galaxii Mléčné dráhy. Kromě toho plavidlo obsahovalo systém transportních prstenců, umožňující rozmístění jednotek na planetě, která obsahovala další přijímací sadu prstenců, neboli kruhy. První mateřská loď byla postavena v neznámé době, ale poprvé byla spatřena v akci v roce 2003. Využil ji padlý systémový Lord Anubis a sloužila jako vlajková loď jeho flotily při jeho pokusech o ovládnutí Vysoké rady pánů soustavy, aby se stal nejvyšším vládcem goaltské říše. Za tímto účelem začal v celé galaxii pátrat po očích Goaldů, což by mu poskytlo neuvěřitelnou výhodu nad ostatními Goaldy a umožnilo by mu úspěšně napájet jeho novou superzbraň. Toho nakonec zavedlo na planetu Ebidos, kde hledal poslední oko Ra. Během boje proti SG-1 byla mateřská loď obklopena mateřskými loděmi Hataku pod velením Lordaju,
který požadoval jeho okamžitou kapitulaci. Nicméně, Anubis byl schopný oklamat povzneseného Daniela Jacksona, aby mu dal Raovo oko pod příslibem, že nechá lidi Abydosu na pokoji. Anubis pak mohl uvolnit plnou sílu své superzbraně proti Juově flotile, která byla zdecimována. Anubis pak použil zbraň ke zničení planety Abydos. Anubisovo pokračující hledání ztraceného města Atlantidy, jak získat technologickou převahu nad golotskými pány soustavy, ho později zavedlo na planetu Vis Uban. Polohu, kterou objevil z falešných antických záznamů, které podrobně popisovaly tamní město. Ten Jonas Quinn a Jackson vytvořili a nasadili s pomocí Talkerů. Jakmile byl na oběžné dráze kolem planety, rozmístil vojáky, aby zjistili podrobnosti o ztraceném městě. Ale zjistil, že to byl trik organizovaný Taury, kteří infiltrovali jeho mateřskou loď a použili jeden z jejich stíhacích letounů F-302 k útoku na slabé místo v energetickém jádru vlajkové lodi, které zničilo zdroj energie. To vedlo ke ztrátě Anubisovy hlavní výhody nad ostatními Goaldy, ale podařilo se mu naučit od zajatého Jonase o mocné variaci na Kadahu, která se nacházela na jeho domovském světě. Za tímto účelem Anubis cestoval do Langary, aby ji dobil, a použil rudu planety k doplnění paliva do superzbraně své mateřské lodě. Ruda se však nakonec ukázala jako příliš nestabilní na to, aby mohla být použita jako životaschopný zdroj energie. Kromě toho, že byl Anubis neúspěšný, Lord Baal zaútočil na Anubisovu mateřskou loď, zatímco byla v atmosféře Kelony. Jeho mateřská loď byla zničena, ale ne dříve, než se Anubisovi podařilo ustoupit ve svém únikovém plavidle. Navzdory ztrátě své původní vlajkové lodi se Anubis vrátil v další lodi podobného designu, aby vedl na zemi masivní goaldskou flotilu v naději, že si nárokuje ztracené město Antiku. Poté, co dorazil do systému, prozkoumal obranu planety a pokusil se uplatnit nárok na antickou základnu, o které se zjistilo, že je v Antarktidě. Jeho snahy však byly zmařeny plukovníkem Jackem O'Neillem, který využil obranu základny, čímž uvolnil masivní roj zbraní Antiku, které zcela vyhladily Anubisovou flotilu a zničily tak jeho vlajkovou loď. V alternativní časové ose, kde program Hvězdné brány nikdy neexistoval, byla tato masivní mateřská loď ve službách Baala, který ji používal jako svou vlajkovou loď. Se svou armádou plavidel cestoval na zemi, aby ji přivedl do své říše. Po Baalově smrti s rukou Ketesh padla loď pod její velení a později byla použita k její přepravě na planetu Praxion, zatímco její flotila bombardovala zemi. Tak a jsme na konci videa. Já vám moc děkuju za zhlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete dát like nebo odběr, popřípadě se podívat na další Stargate video u mě na kanále. Už jich tam je skoro 30. Pokud máte nápad, o jaké lodi by mohlo být další video, tak mi to napište do komentářů. Já se s váma pro dnešek loučím a u dalšího videa ahoj.